Investování na důchod a renta. Ty to stejně budeš stříhat, že? Tak. Investování na důchod a renta z portfolia není pro moderního člověka možnost, ale je to nutnost. Když se podíváme, v jakém stavu je důchodový systém v České republice a jaká je odhadovaná demografie do budoucna, vychází nám z toho, že občani, my všichni, si budeme muset na svoje důchody přispívat. Rentiéry se tedy staneme tak jako tak. Ovšem, rentierství automaticky nemusí znamenat starobní důchod. Není určitě nezbytně nutný počítat, že rentierem se mám stát v 65 letech, když mi stát říká, že mám jít do důchodu a mám přestat pracovat a uvolnit to svoje pomyslné místo na tom pracovním trhu někomu mladšímu. Ale rentierem se můžu stát klidně jako 40 nebo 50. To rentierství může být spojený s tím, že cestuju po světě, že zdolávám horský vrcholy na svém novém kole, že buduju třeba svoji zahradu snů nebo stavím dům pro svoji rodinu. Je to vlastně to období vašeho života, kdy si máte dělat to, co vy sami chcete. Kdy přestáváte být tím, kdo pracuje pro někoho nebo pro něco, třeba pro peníze, ale má to být ten okamžik, kdy peníze začínají pracovat pro vás. A víc než otázka věku, je tak rentierství otázka stavu vaší a nastavení vaší mysli a samozřejmě i peněženky. V předchozích dílech jsme se věnovali tomu, jak portfolio zbudovat a jak ho manažovat, a v tomhletom díle se podíváme na to, jakým způsobem z toho portfolia tu rentu čerpat. Lukáši, tématem investování, tvorby portfolia se zabývá nepřeberné množství studií. I my jsme tomu věnovali vlastně předchozí díly. Jak je to ale s tím procesem toho, jak ty peníze se naopak zpátky z těch investic dostávat a jak je čerpat? Je to důležitý téma. Ta výběrová fáze je minimálně stejně důležitá jako ta akumulační, což je fáze, kdy my to portfolio vytváříme na základě těch vkladů. Tak vlastně pokud se někdy chceme dočkat těch plodů toho našeho investování, zařadit to nějak do toho našeho života, tak je musíme prostě z toho portfolia nějak vybrat. A přesně jak jsi říkal, není to moc zmapovaný. Určitě investor se na začátku toho svého investičního cyklu nezabývá tím, jak já to vlastně budu nakonec z toho vytahovat. Zabývá se hlavně tím, jak vydělat co nejvíc peněz. A proto se v tom výběrování dělá hodně chyb, podle mě. A jedna z těch klasických chyb je dobře vidět i na penzijku, na chování vlastně klientů penzijek. Ve chvíli, kdy dosáhnou důchodového věku, tak přikážou tomu penzijnímu fondu vybrat všechny peníze. Ty peníze jsou jako rádi, jo, našetřil jsem, proinvestoval jsem se k tomuhle a tomuhle. Vyberou to, hodí to na spořák a z toho si jako přilepšujou k tomu důchodu. A tohle je veliká chyba, protože ty peníze už nejsou zainvestovaný. Přitom by drtivá většina těch peněz pořád mohla ležet na tom trhu. A efekt tohohle z toho rozhodnutí si můžeme demonstrovat na nějakým jednoduchým modílku, který jsem udělal. Představme si nejdřív tu akumulační fázi, máme 100 000 na začátku a 4 000 měsíčně si budeme odkládat do ETF, který bude ryze akciový a to nám bude vydělávat 7% nad inflaci. Takže spořím, investuju. Po 25 letech takového investování se dostanu k částce 3 300 000 přibližně a tuhle tu částku teď chci vybrat. Ve chvíli, kdy ji vyberu, hodím ji na spořák, inflace se do toho zahryzne, nebo na běžný účet, inflace se do toho zahryzne a já můžu vybírat, když si zvolím třeba 25 000 jako smysluplnou rentu, tak já ji budu vybírat po dobu 10 let a po 10 letech se to vyčerpá, já nemám nic. No takže když prostě odejdu do toho důchodu v 65, tak to znamená v 75 skončila krasojízda. Tohle to jako nezní úplně jako ideálně, celý život jsem si jako spořil a vlastně za 10 let jsem to zkonzumoval. Úplně jiná situace nastane ve chvíli, kdy my to necháme v tom ETF-ku a vybíráme jenom to, co potřebujeme.
Tak jako jsme do toho portfolia vkládali postupně, tak my i budeme vybírat postupně. A v tomhle případě se dostaneme s tím výběrem, s tou výběrovou fází až na 20 let. Takže tímhletím jenom chci ukázat, že jenom to triviální rozhodnutí nechat to v tom ETF-ku, anebo to vybrat a hodit to na běžný účet, mi udělá 10 let rozdíl v tom, jak dlouho můžu z toho portfolia vybírat. Já ještě vidím jedno obrovský úskalí, který se děje dneska právě v tom formátu toho dospořím do těch 65 a pak to vlastně překlápím do nějaké hotovosti. Ono vlastně velký problém toho je, že já už třeba 10 let předtím, než dospořím vlastně do těch 65, bych to portfolio měl začít konzervativňovat, aby v těch 65 se mi nestalo, že zrovna prostě třeba rok nebo 2 předtím přijde pokles na trzích, udělají mi ty dynamický portfolia minus 20%, 30% a já budu vlastně mít problém to vůbec z toho vlastně smysluplně vybrat. To je to, co vlastně se dneska v těch produktech děje. Typicky ten produkt, typicky třeba ty penzíka a tak dál, mají přesně tu přípravnou fázi a zkonzervativňují to portfolio a tím mě samozřejmě připravují o ten potenciál toho, kolik tam pak budu mít. Přesně tak, protože to zkonzervativňování se děje třeba tím, že se to překlápí do dluhopisů a to je, jestli diváci vidí grafiku, tak to je vlastně ten případ třetí, který je tam mezi těma dvěma křivkama, vlastně popisuje, co se stane, když v okamžiku mýho rozhodnutí začít vybírat, překlopím to portfolio do dluhopisu, který nesou 2% nad inflaci, což je celkem jako štědrý dluhopisový fond, tak nám to vlastně prodlouží tu rentu, čerpání té renty z 10 let asi jenom na nějakých 12 let, jo? Ne 20. Takže ten rozdíl pořád strašně markantní. Zároveň je dobrý si uvědomit, že ten proces toho čerpání té renty není vlastně tak stresující, když se nemusím rozhodnout v jednom okamžiku, že teď všechno prodám a dávám to do hotovosti. Tak jak vlastně celý život postupně v tomto případu ten náš investor nakupoval, posílal ty 4 000 měsíčně do toho ETFka, tak stejným způsobem on vlastně třeba těch dalších 20 let, 30 let bude postupně každý měsíc malinký kousíček tý svojí pozice odprodávat. Takže bude ten princip toho dollar cost averaging, toho průměrování nákupní ceny, tak bude vlastně realizovat i při tom průměrování té odkupní ceny. Takže i když bude pokles, tak on zase to bude kompenzovat v nějakém okamžiku, kdy bude růst. A to ještě, když bude chtít být trošičku sofistikovanější, tak může ještě řešit tak, že si vytvoří třeba na 1 až 2 roky té renty hotovostní rezervu, tak aby věděl, že když teda přijde opravdu velký pokles, když to prostě udělá fakt třeba minus 20%, tak v takovém případě, aby neprodával v tom poklesu velkým, tak bude třeba opravdu na ty 2 roky si to brát z hotovostní rezervy a až se ten trh zase vrátí a spraví, tak si do toho čerpání potom zpátky vrátí. Ale taková ta běžná volatilita na úrovni 10-15% na akciových trzích není něco, co by ho mělo zásadně vlastně stresovat při tom průměrovaném výběru. Druhou variantu, kterou taky má, nebo může kombinovat ty varianty, je varianta čerpat tu rentu v formě dividend. To je strategie, kterou třeba já vidím hodně jako oblíbenou u našich třeba investorů, protože i když samozřejmě sebou nese nějaký daňovou nevýhodu tím, že tu dividendu musím danit, když to při těch odkupech můžu po 3 letech od nákupu už prodávat bez danění zisků, tak ta daň je jenom malou cenou za to, že nemusím z toho portfolia nic odprodávat. Jo. A to je něco, co vidím, že rentiéři, že jako bolí ten proces toho, kdy musím prodat nějaký ty akcie. Teď logicky jich mám těch kusů méně a to oni neradi vidí. Když je pracně nakupovali, tak je pak neradi prodávají, ale ta dividenda má ten efekt toho, že nemusím nic prodávat, ta dividenda se mi kumuluje vlastně v podobě hotovosti na tom investičním účtu a tu já si můžu měsíčně nebo jednou za čas vybírat podle toho, jak potřebuju. Takže je dobrý přemýšlet nad tím, jaký ten model zvolím a samozřejmě zvoleným modelem a zvolenou výší té renty můžu pak prodlužovat nebo zkracovat ten horizont, jak dlouho mi ty peníze vydrží.
Já ještě jsem se setkal s tím, že když si právě investoři v té výběrové fázi nastaví tu dividendovou výběrovou politiku, tak je to i takovej trochu disciplinační jako faktor, že někteří lidi, třeba co znám kolem, tak se jim jako nechce z toho portfolia ani vybírat prostě. A že to mi stačí tohle. Ale vlastně, když máš tu dividendu, tak ona ti prostě chodí na ten účet. Tam se prostě akumuluje a ty už jako máš jednodušší jí prostě zařadit do toho života, než jí zase jako reinvestovat. Takže to je skvělý případ. To je skvělý příklad. To přesně jako mnohem víc vidím ty investory, kteří disciplinovaně moc utrácet nechtějí a utrácí míň, než by utrácet mohli, než naopak. Vem si, jako je to úplně logický, protože ty lidi, kteří jsou schopní se proinvestovat k nějakému jako většímu portfoliu, který je schopný tě nějakým částečným způsobem živit, tak mají nějaký charakterový, nějakou povahu lidskou, která je spíš jako spořivá, spíš jako skromnější třeba a pak mají problém ty peníze vybrat. Ale tohle si opravdu, jako i co mám u klientů mých, jako vidím, tak oni se na to často stěžujou. Oni si často stěžují na to, že tak pro mě je to hrozně těžký, protože já jsem teď 40 let se učil, že prostě mám odkládat, že mám držet nějakou disciplínu, že nemám utrácet vlastně víc a najednou vlastně jsem se dostal do fáze, kdy já musím přemýšlet nad tím, že už nemám ty peníze odkládat, ale naopak mám přemýšlet, jak budu utrácet tyhle ty peníze. A to je úplně jiná hra a je důležité si uvědomit, že ten mentální posun je potřeba v tomhle okamžiku udělat. Což je jako taky asi něco, co to investování nás jako v tom životě učí, jako prostě přepnout se do nějakého jiného režimu a vůbec jako uvažovat o těch financích nějak komplexně. No. To, co se mi na tom investování líbí. Pojďme, Jirko, si teď říct, co se bude dít ve chvíli, kdy se trochu ty parametry toho mýho investování, toho mýho modelu lehce změní. A když se jenom podíváme na to, co se stane, když by to moje ETF-ko, do kterého jsem si investoval a ve kterém nechávám ty peníze i v té výběrové fázi a jenom si vybírám 25 000 měsíčně, tak co se stane ve chvíli, když to ETF-ko bude mít ten výnos o trochu vyšší. Tady jsem ho zvednul o 2% ročně, tak to není úplně o trochu, ale je to prostě nějaký model, trochu jako se ty trhy se jim dařilo líp. Tak se stane to, že nejenom, že by se to portfolio vyčerpalo za 20 let, ale ono se ani za 25 let jako zcela nevyčerpá. A to moje vybírání 25 000 korun měsíčně bylo vlastně ze zpětného pohledu málo. Že pokud ten můj cíl je využít jako veškerý potenciál toho mýho nainvestovaného majetku, tak bych se měl jako ohlídnout zpátky a říct si, hele, jako v minulosti jsem se měl rozhodnout jinak a vybírat víc, protože se mi nepodařilo až do smrti to portfolio vynulovat. A tohle je takovej jako zajímavý efekt. Vlastně to, co nám pomáhalo do téhle chvíle v té akumulační fázi, to je ta exponenciála, ten složený úrok, tak to teď tak trochu hraje proti nám, protože nám to zesložiťuje to naše plánování. Protože ten úkol vybrat, jako zlikvidovat to moje portfolio během mýho života v tom důchodu je vlastně těžší úkol, než naakumulovat co nejvíc peněz. Tohle si myslím, že je obrovský téma a my se mu budeme věnovat podrobnější v tom dílu finálním příštím, kde se podíváme na ten smysl peněz a na to, jak uvažovat po tom, co má po mně vlastně zůstat a jak je efektivně utrácet. Já ještě se vrátím k těm obrázkům, protože ty si ukázal, že můžeme variovat to, kolik nám vydělává ta investice v rámci toho důchodu nebo v rámci té rentierské fáze. Stejně tak, ale můžeme taky přemýšlet nad tím, že můžeme mít třeba stejný výnos, můžeme být na těch 7%, ale můžeme vybírat méně. To znamená varianta, že nebudu vybírat 25 000, ale varianta, že budu vybírat jenom 20 000, překvapivě bude znamenat, že při tom výnosu teda 9% budu mít to portfolio nekonečný. To znamená, budu mít tu variantu toho, že to portfolio nebude klesat na hodnotě, ale poroste.
Ale tady v tom případě doplní jako férově zmínit, že se nezvažujeme inflaci, to znamená neuvažujeme v tom, že bych chtěl v čase tu míru toho svýho výběru navyšovat tak, abych zase nechudnul. Takže tím jenom jsme chtěli vlastně ukázat to, že můžete vlastně pracovat s tím, jak ty peníze dál zhodnocujete, na jakým úroku vám leží, kolik přinášejí, ale taky se dívat na to, kolik peněz vlastně efektivně z toho portfolia vybírám a podle toho vlastně odhadovat nebo plánovitě přemýšlet nad tím, jak dlouho mi vlastně ty prostředky vydrží. Ono to taky ukazuje, že budu pravděpodobně muset ty moje pravidla, jak vybírám z toho portfolia, časem měnit, protože budu muset nějak reagovat na to, co to portfolio dělá. Pokud mi v té výběrové fázi na hodnotě roste, tak to pravděpodobně není úplně správně nastavený to výběrování, protože vybírám příliš málo. Mohl bych si dovolit mít mnohem kvalitnější život, kvalitnější důchod, pokud mým cílem není teda předávat maximální množství peněz dalším generacím, ale chci to využít z velké části pro sebe, což si myslím, že na to člověk jako nárok má, tak v tu chvíli, když roste portfolio ve výběrové fázi, tak to není úplně správný nastavení. Jako třeba v našem podání se velká část těch našich investorů rekrutuje z kategorii třeba podnikatelských rodin a oni mají často zažitý ten model toho, že vlastně mají tu firmu třeba, nebo mají ty nemovitosti a vybírají jenom ty výnosy. Jo, snaží se vlastně nesnižovat anuitu toho majetku a to v tom rentierském portfoliu, to v těch kapitálových trzích je možné dosáhnout taky, pokud mám tu hodnotu toho majetku dostatečnou pro to, aby to procento toho výběru dokázalo vlastně být v takový výši, že vyberu mnohem méně, než je to zhodnocení. Jo, protože když to zhodnocení je víc, tak mi dokáže držet krok s inflací a mírně i tu hodnotu majetku navyšovat. Ale je tam podle mě to, co říkáš, ty hrozně důležitý. Jo? Říct si vlastně, jestli to, že po mně ty peníze zůstanou, a jestli to, že po mně zůstanou a převezmou je ty děti až ve věku, kdy já tady nebudu, což může být třeba ve věku, kdy už ty děti můžou být třeba v důchodu, jestli má dostatečnou přidanou hodnotu, nebo jestli neuvažovat a nahledat i další klíče toho, jak ten majetek a kdy na ně třeba efektivně přenášet. Přesně tak. Tohle, co jsme teď viděli, to, že vlastně ta výběrová fáze je taková triky docela, spojí se kolem toho spousta psychologických, ale i jako generačních otázek a zároveň i matematických. Ta exponenciála teď hraje tak trochu proti nám, tak pojďme se na to výběrování podívat trochu ještě analytičtějc, nejenom těma jednoduchýma modílkama. Pojďme se podívat na skutečný reálný trhy, který samozřejmě se nechovají tak, že každý rok rostou o 7%, ale kolísají, prostě dlouhodobě klesají třeba a podobně. Takže představme si teda teď tu otázku, OK, zařaďme volatilitu a tu realitu těch trhů do toho našeho modelu. A tady můžeme čerpat inspiraci z hnutí FIRE, který vlastně si klade za cíl se do toho rentierského módu, do toho výběrového módu dostat co nejdřív. Často prostě v mladém věku, třeba i desítky let předtím, než je začátek standardního starobního důchodu. A tyhle lidi vlastně řeší problém, který je podobný tomu našemu tady, ale je mnohem extrémnější. Oni vlastně před sebou nemají 30 let důchodu, ale mají před sebou třeba 60 let důchodu. A většinou ty jejich portfolia jsou poměrně hodně dynamický, hodně alokovaný do akcí a takovýhle portfolia, jako, to je takový jako stresový scénář. Tak pojďme se podívat, jak se vlastně takovýhle lidi s tím vybíráním popasovali. A nejdřív teda si řekněme ještě krátce, co znamená ten FIRE. To hnutí, jak jsem říkal, lidi, kteří chtějí odejít do toho finančního důchodu nebo do té finanční nezávislosti co nejdřív. A tohleto hnutí se nastartovalo poté, co se v roce 2012 publikovala taková tabulka, je to tabulka 2 čísel, vypadá úplně nevinně, ale objevila se ve velkým jako spoustě amerických médií a obletěla celý svět. My si ji taky můžeme ukázat. Ta tabulka vlastně ukazuje
Když mám nějaký příjem a mám nějaké výdaje, nutné výdaje v životě, tak já můžu z část toho příjmu ušetřit. A místo šetření to vezmu a hodím to do nějakého agresivnějšího portfolia, hodně akciového. Tomuhle tomu se říká saving rate. A ten saving rate, když mám třeba 50%, znamená to, že 50% skonzumuju na můj život z toho mýho příjmu, 50% odložím do toho portfolia. A ta tabulka říká, za jak dlouho se dostanu do fáze, že to moje portfolio bude dostatečně velký na to, aby udrželo ty moje aktuální náklady po očištění o inflaci perpetuálně. Prostě velmi dlouho, 60 let třeba. A ta tabulka ukazuje třeba to, že když dokážu odkládat 3/4 toho mýho příjmu, to znamená, mám relativně velký příjem a jsem poměrně skromnej, mám malý náklady na život, tak při tom saving rate 75% se dostanu do téhletý fáze za 7 let. Za 7 let už mám takový portfolio, že tyhle moje náklady už to portfolio pokryje do konce věku. Tahle ta tabulka teda vzbudila hodně vln mediálních právě kvůli tomu, že to jako mění trochu tu logiku, že do téhle chvíle se to bralo tak, že finančně nezávislí jsou ty lidi, kteří mají hodně peněz. Jsou to lidi, kteří mají velký příjmy a velký portfolia. Ale tahle tabulka to všechno otáčí. Ta jako říká, že ve skutečnosti do toho finančního důchodu nebo do té nezávislosti se dostane člověk, který má rozumný poměr mezi tím, kolik vydělává a kolik spotřebovává, nebo rozumnej. Má ho jako je dostatečně skromnej. Takže když si lidi uvědomili, že prostě ajťák na nějaký střední pozici může mít do toho finančního důchodu tohohle z toho mnohem blíž než jeho o 2 levely vejš manažér, tak to vlastně vytvořilo velký zájem o tuhle filozofii. Jo. A je to zajímavý a já k tomu zkusím dát ještě tu druhou, trošku možná odvrácenou stránku té mince, protože tady máme pěkný příklad takového teploměru, který si můžeme vzít v potaz. A ten teploměr neukazuje, nebo ty čísla na něm nejsou počet let, nebo není to věk, je to skutečně teplota lidská, která říká, že při teplotě 37 se nám to tělo začíná trošičku už přehřívat a je vidět, že s něčím bojuje. Když ta teplota je 39, tak už opravdu nejsme moc schopní jako něčeho dalšího dělat. A zároveň zase, když ta teplota je 35, tak nám taky není vlastně úplně do zpěvu a není nám dobře. Takže se snažíme držet někde kolem nějaký rozumný teploty těch 36,5, jo, nevím, kde je vlastně přesně teda ta hranice. A můžeme si to přenést i na ten pohled na lidský život. Jo. Když opravdu ten život hodně zmrazujete, hodně jako ty náklady katujete, hodně šetříte, snažíte se žít za úplný minimum, což ale opravdu v některých těch extrémech znamená, že ty lidi nejedou na dovolenou, že opravdu jako kupujou levný potraviny, nevěnují se žádným svým koníčkům, investují třeba naopak vlastně veškerý ten volný čas do práce a do toho, aby těch peněz vydělali co nejvíc, tak je to vlastně ta varianta toho, kdy opravdu šetříme na to stáří všechno. Možná takový český fenomén je, šetříme si na stáří i v důchodu. To jako se můžeme podívat, kolik důchodců dneska má rozběhlý penzijní připojištění třeba, nebo stavební spoření, nebo nějaký podobný klasický konzervativní produkty. A to si logicky musíme pokládat tu otázku, jestli když mi je 75, tak jestli si máme ještě šetřit vlastně peníze na to, až mi bude 80, jo? Jestli by to nemělo být. Takže teď mám nějaký peníze v těch 60 se snažím, nebo 70 se snažím ty peníze prožít tak, abych si je jako dokázal z nich dostat maximum. Ale když se vrátíme zpátky vlastně teda k FIRE a k mladým lidem, tak tenhle pohled opravdu znamená, že v tom věku mezi těma třeba 25, 35 lety, kdy ten můj život je
nejplnější, můj zdravotní stav je nejlepší, mám největší motivaci prostě se třeba podívat do světa, žít, můžu fyzicky to svoje tělo ovlivňovat, můžu prostě cvičit, sportovat a tak dál, tak když v této fázi ten život zúžím na to, chodím do práce a makám, tak je otázka, jestli ta cena, kterou za to platíme, není příliš vysoká. Jestli to, že se mi stane, a ono se pak stane to, že ne v 35, ale třeba až ve 40, opravdu nahromadím nějaký majetek, abych už nemusel. A pak se stane takový zákon schválnosti a to je to, že nikoho potkám a že s tím někým si jako třeba založím rodinu, a máme jedno dítě, druhé dítě a ten můj plán původní to třeba často otočí úplně jako na ruby, nebo přijde nějaká nečekaná situace, nečekaný objem výdajů, nebo taky samozřejmě přijde rok 2008 a spousta těch lidí přišla vlastně o tu šanci, anebo jí minimálně museli o dalších třeba 5 až 10 let vlastně posunout. Tak ta cena, to zaplacená, může být opravdu vysoká a zbytečně vysoká. Takže druhý extrém samozřejmě na té straně toho teploměru je to, že žiju pouze přítomností. Nežiju zítřkem, žiju pouze dnes. 100%, bohužel někdy i 120-130% toho, co vydělám, tak utratím. Půjčím si na tu dovolenou, půjčím si na tu televizi, půjčím si na ten spotřební život. A to samozřejmě jako nekončí dobře. Jo, to zase můžeme vidět na českých statistikách v objemu exekucí, které prostě jsou tady v nebetyčném jako procentu a je to druhý extrém. Takže nakonec vlastně ta cesta je o tom hledat nějaký rozumnej vlastně střed, nějakou rozumnou cestu, ve který ano, žiju dnes, protože to je důležité si uvědomit, protože zítra už žít nemusím. To prostě se může stát. Jako já chápu, že pokud nás poslouchá někdo, komu je 30, tak zatím ještě má ten pocit té nesmrtelnosti, ale bohužel prostě v čase začneme zjišťovat, že lidi kolem nás neodchází vždycky až v těch 80 letech nebo 90 letech ve spánku, ale bohužel odchází i z řady jiných důvodů a i přes náš maximálně vlastně zdravý životní styl. Nikdo neříká, že nás zítra nemůže prostě přejet v Praze tramvaj nebo v Brně šalina. Prostě, jo. Tak tohle se prostě může stát a je dobrý, aby v tom okamžiku jsem nemusel litovat toho, že jsem myslel na budoucnost, která třeba nikdy nepřijde. Takže já bych se snažil jenom tímhletím jako příkladem říct prostě, nežijme pouze tou budoucností a nežijme ani pouze přítomností, hledejme tu střední cestu někde mezi. Mm-hmm. Tahle ta střední cesta, nějaký ten kompromis se jako u většinové populace, která uvažuje tímhletím způsobem, překládá do toho prostě část si odkládat na to stáří a ze zbytku prostě kvalitně žít. A je to asi jako velmi rozumný přístup. Na tomhletom teploměru by se ty fajristi, podle mě, nacházeli taky jako poblíž toho kompromisu v té jako rozumné teplotě a jejich logika je ten kompromis vypadá trochu jinak. V jejich případě je to tak, že říkají, v těch počátcích toho života, toho aktivního ekonomického života, budu prostě šetřit víc, jako více omezím, víc ušetřím a tyhle ušetřený peníze protočím přes ten průtokový ohřívač toho investování, udělám z nich těch peněz jako výrazně víc a ty peníze nebudu tam mít prostě na stáří, nebudu je tam mít do 68, ale vrátím je do toho života relativně brzo, třeba právě ve 40, v 50 a třeba přestanu pracovat tak intenzivně, jako opustím jako nějaký manažerský pozice, třeba vysoce jako stresový povolání a začnu prostě si užívat trochu ještě pořád ten velmi zdravotně kvalitní život za ty peníze z toho investování. A pod to bych se podepsal všema 10. A musím jako potvrdit i, že z řad našich klientů vidím tu motivaci. A to je taky možná dobrý říct, že rentierství nerovná se automaticky starobní důchod. No jasně. Jo, a já vidím jako velkou motivaci třeba v řadách právě podnikatelů, majitelů firem přemýšlet ne v tom klasickém dotáhnu to tady v těch 65 a pak to se mnou prostě sekne, pak s tím něco udělám, ale už většinou třeba v tom věku někde mezi někdo už třeba od 45, někdo od 50 let vejš, tak začínají přemýšlet vlastně, jak tu svoji štafetu předat, jak se stáhnout,
přesunout, jak třeba prodat tu společnost a jak změnit ten svůj životní styl. Jo. Teď jsem nedávno viděl nějakou statistiku právě na kvalitu života české populace a tam snad vyplynulo, že kolem 62. roku života se začnou objevovat statisticky první významný zdravotní problémy, který už mají jako významný dopad na tvůj život, třeba už jako nějaký horší formy cukrovky a takovéhle věci. To znamená, že v tom standardním starobním důchodu už je jako hodně lidí vlastně ve stavu, který si třeba nepředstavovali, že ten důchod bude zdravotně vypadat takhle. Takže přesně čím dřív dokážeme ty peníze, ty plody toho investování vracet do toho našeho života, tak podle mě tím líp a proto je mi třeba tohleto hnutí, i když třeba ne v tak extrémní formě, jako sympatický. No. Pojďme si teď teda podívat se na úvahy, které fajristi dělají ohledně vybírání z portfolia a uvidíme, že tohle jsou vlastně závěry, které jsou vysoce platné pro nás všechny, nejenom pro lidi, kteří mají jakoby extrémnější přístup k tomu investování. Pojďme se podívat, co se stane, pokud budu vybírat z mýho portfolia, ve kterém bude 75% akcí a bude zainvestovaný nějak nízkonákladově, třeba do ETF s poplatkama v řádu 0,2% ročně a budeme vybírat 4% toho počátečního našeho portfolia, řekněme, že je nám 40 nebo nějaký věk, tady v tomhletom případě pro ty fajristy je to věk 40 a v tomhletom věku má to portfolio nějakou velikost, my si spočítáme 4% z toho portfolia a tyhle 4% začneme vybírat. A budeme to očišťovat o inflaci, to znamená, každý rok budeme vybírat víc, kolik činila inflace. A na tom můžeme si podívat na takový klasický graf, který ukazuje, jaká je pravděpodobnost toho, že nám to naše portfolio už selže. To znamená, že vybereme z toho portfolia moc a pak už přijde nějaký třeba zub, nějaká krize prostě historická, která to portfolio v tu chvíli vynuluje a my už nemůžeme vybírat dál. Tomu se tady říká bankrot, kdy to portfolio zmizelo. A pravděpodobnost tohohle z toho bankrotu je na tom grafu znázorněno červeně, takže my se vždycky podíváme na nějaký věk, třeba věk 70 let a tam vidíme, že už jako kousek té plochy zabírá červená barva a podíváme se na osu Y a vidíme, že pravděpodobnost je 5%. Takže takovýhle portfolio, výběr 4%, věk třeba 70 let, asi tak v řádu několika málo procent se v historii akciových trhů stalo to, že by takový portfolio neobstálo. Což je pravděpodobnost docela malá, ale vidíme, že kdybychom se dožili 90, tak tahle ta pravděpodobnost už nabrala obrátky a je na úrovni 20%. No a když se podíváme na tuhle situaci z úhlu poplatkového, tak si zkusme ukázat příklad toho, když by ten poplatek za správu toho portfolia nebo za ten investiční poplatek třeba v tom fondu nebyl 0,2%, ale byl 2%. Má nebudeme s tím portfoliem v ETFkách, ale budeme v nich klasických podílových akciových fondech. Jinak všechno stejný. A ty akciové fondy se budou chovat tak, jak se standardně chovají, to znamená ponesou skutečně ten výnos o ty poplatky nižší, vlastně o ty 2%. V takovém případě už na první pohled tomu obrázku můžeme vidět, že ten výsledek je mnohem horší, protože v tom případě dožití 90 let ta pravděpodobnost bankrotu je už na úrovni 60%. A to je něco, samozřejmě čemu je potřeba se vyhnout. A tím nechci automaticky říct, že se musíme vyhnout aktivně spravovaným fondům, ale musíme se vždycky dívat na to, že ten poplatek, který platíme, nám generuje přidanou hodnotu. Pokud ten fond skutečně nám jde primárně o to, aby generoval výnos a ten výnos prostě opravdu nese o 2% menší, než nese ten index, než nese ten trh, který si může koupit za 0,2%, tak pak opravdu nemá smysl držet ten drahý fond.
No a ukazuje to hezky, že s těmi klasickými podílovými akciovými fondy bych v historii neobstál a nemohl bych vlastně takovýhle FIRE portfolio nebo rentierský portfolio s dlouhodobějším výběrovým horizontem vlastně vůbec realizovat. Je to v podstatě jako nemožný to jakoby sestavit takhle. Jo. Problém je pak to, že tyhle fondy jsou standardně pak obsaženy ve všech těch bankovních portfoliích, důchodových spořeních, prostě životních pojistkách. To ještě je ten lepší případ, kdy vlastně lidi mají ty doplňkové penzijní spoření v dynamické variantě, kdy jako jsou v těch akcích, tak jsou sice v tomhle obrázku, ale aspoň mají nějakou šanci na to, že to portfolio odolá nějakým výběrům, ale ve chvíli, kdy jsou to ty klasické konzervativní volby, teď jsem se na to nedávno díval, 2/3 kapitálu v penzijních fondech, jak ty starý, transformovaný, tak ty účastnický, jsou v konzervativní variantě. Jo, tak to je prostě, která nese 1-2% ročně, jo, a neporazí inflaci. To je samozřejmě úplně jiná kategorie a tam jsme skončili, tam ty věci vůbec neplatí. Jo. Pojďme teda zkusit ještě jednu věc. Co kdyby jsme teda nechali ty poplatky na úrovni ETF 0,2%, ale snížíme si trošičku to naše výběrové procento, protože to je něco, co si můžu nastavit úplně libovolně. Když si ho nastavím na úroveň 3,3%, což je třeba to, co navrhuje Vanguard Research, to je investiční společnost známá celosvětová, tak když nastavíme 3,3%, tak na tom posledním barevném grafu vidíte, že vlastně ta červená plocha, ta pravděpodobnost, že to portfolio neobstálo, úplně zmizela. Takže stačilo jenom o pár desetin procenta snížit ten výběr a dokážu ty rizika toho, že to portfolio neobstojí, jako úplně eliminovat. Můžeme taky, ale ještě se podívat na ten pohled na čerpání renty trošku detailnější, a to je obrázek, který můžete vidět teďkon. On je, ta tabulka celkem rozsáhlá, tak klidně pracujte s tím, že si to video zastavte a vraťte se k němu. Ale tenhle obrázek ukazuje jednoduše vlastně to, jak bude ovlivňovat složení portfolia, délka trvání a ten procentuální výběr z toho portfolia v podobě vlastně renty tu jeho budoucnost. Můžeme vlastně vidět, že, a teď se bavíme o tomto procento, určuje míru pravděpodobnosti, se kterou se vám ty peníze nedojdou. Takže pokud vaše portfolio bude vypadat tak, že bude složený ze 100% z akcí a budete z něj čerpat tu rentu do velikosti 3,75, budou to někde mezi těma 3-4%, tak ta pravděpodobnost, že vám to portfolio vydrží v uvozovkách navždy, je vlastně téměř 100%. Čím víc do toho portfolia budeme přidávat ty konzervativnější aktiva, čím víc tam budeme mít dluhopisů, to znamená, čím méně nám to portfolio bude vydělávat, tím ta pravděpodobnost toho, že se dožije toho konce, že vám bude stačit po celou dobu, po celý zbytek toho vašeho života, tak prostě bude klesat. Jo, můžeme vidět, že na úrovni půl na půl portfolia, tak v případě, že budeme vybírat těch 3,75%, tak se dostaneme už na pravděpodobnost třeba pod 90%. No a samozřejmě to, co to citelně ovlivňuje, je to, jak velký procento z toho majetku čerpáme. Tady ta tabulka započítává i inflaci, to znamená počítá s tím, že ten výběr té renty, tu nominální hodnotu, budete každý rok o tu inflaci navyšovat, tak abyste v čase nechudli. Takže co si z toho vzít, je důležitý, na jak dlouho plánujete tu rentu čerpat, jestli je vám 40 let, když začínáte čerpat, anebo je vám 60. No a stejně tak je důležitý, jak investujeme. Ukazuje se, že čím jsme dynamičtější v té strategii, tím větší šanci mám, že to portfolio mě se dožije toho konce, nebo mě přežije. No a samozřejmě pak taky ta míra toho výběru, kterou čerpám. To znamená, kolik z toho portfolia budu skutečně odebírat, o kolik budu to jeho hodnotu snižovat. Tohle je potřeba v rámci nějaký plánovitosti vlastně mezi sebou vyvážit a učit si tu strategii. Stejně jako si definujete tu investiční strategii, tak si definovat i tu rentierskou strategii. Mě vždycky při pohledu na tuhletu tabulku jako mrazí, když si uvědomím,
že spousta těch life cycle strategií třeba v penzijních fondech a tak ty opravdu kolem toho 60. roku života to překlápějí do těch dluhopisů. A to je jako okamžik, kdy vy se na téhletý tabulce jako posouváte směrem dolů do toho červeného, do té červené oblasti. A vlastně jako odsuzujeme se k tomu, že to portfolio bude podvýkonný a že nebude schopný dodávat už to, co jsme si od něj třeba jako na začátku představovali. A ta motivace těch společností je pravděpodobně ta, že jednodušeji se jim bude vysvětlovat, respektive to ani nebudou muset nikdy vysvětlovat, že to portfolio nedosáhlo výnosu, který by normálně mohlo mít, ale radši eliminují tu situaci, kdy budou prostě řešit a teď přišel prostě pokles a lidi jsou v tomhle věku už jako nervózní ohledně těch penzijních portfolií a prostě bude muset vysvětlovat, proč trhy klesají. Takže podle mě to není ani tak tohleto překlápění, ten life cycle, na základě těch statistických dlouhodobých dat nedává moc smysl. Ty portfolia by měly být dostatečně dynamický až vlastně až téměř jako do té smrti. Že jo? Tohle to ukazuje a krásný příklad tohohle z toho. Promiň, jenom doplním, že tady si myslím, že ještě hrozně důležitý si ale uvědomit, že abych jsem to takhle mohl jako investor mít, tak musím být jako vzdělaný investor. Musím chápat, že pokles na trhu neznamená trvalá ztráta, že prostě je to přirozená volatilita, která se mu vrátí, protože samozřejmě, a to je si myslím ten důvod, proč to ty penzijní společnosti dělají, jo? Prostě protože si uvědomují, že většina těch jejich klientů jsou střadatelé, kteří tam prostě slepě posílají peníze a jediný, na co se dívají, je hodnota účtu jako k nějakému datu výročí, který jim ten fond referuje. A tam samozřejmě musí být extrémně stresující, když to považuji za black box, posílám do nějaký černý skřínky peníze a najednou jako v okamžiku, kdy mám ten důchod začít čerpat, vidím, že mi z těch peněz 30% ubylo, teď mám pocit, že mi to někdo ukradl a tak dál. Takže jenom jako chci říct, že jako vlastně chápu tu logiku, proč se to děje na tom jako retailovém mass trhu, protože si dokážu představit, že ten investor pak opravdu přijde o peníze, protože prostě to prodá a zrealizuje tu ztrátu, ale my tohle točíme proto, aby tohle nebyl příklad těch našich diváků, aby oni pochopili, že vlastně ta volatilita k tomu trhu patří a že jim naopak v dlouhodobém pohledu vlastně může přinášet plody. Přesně tak. Mně k tomu napadá to, že vlastně ten stát a jako ten penzijní systém chce teď od těch individuálních investorů nebo občanů víc a víc. Ty nároky jsou větší a větší, protože říká, musíte se do nějaký míry na ten důchod zabezpečit sami. A my tady máme třetí pilíř, penzijka a teď jako co ten stát nebo ten systém má dělat? Buď má teda ty svoje občany dostatečně edukovat k tomu, že tohle není problém, což není snadný, no a nebo má udělat prostě nějaký rámec, nějaký regulace, který jako neumožnějí takovýhle, řekl bych, až jako lehce oportunistický chování těch penzijních společností, který prostě snižují ty výnosy výměnou za to, že mají trochu pohodlnější vysvětlovací pozici. Příklad bych dal penzijka z nového světa, ne ze starého, z nového světa založený na ETFkách, které jsou v některých jako čilejších státech v tomhletom směru, třeba Švédsko, Nizozemí nebo Švýcarsko, tak ty běžně používají ETFka v těch penzijkách a třeba ty dynamičtější fondy ve Švédsku dělají to, že taky mají life cycle, ale ten prosím pěkně začíná někdy v 75 se to začne jako točit a že to tam není, že to není jako 100% v akcích, ale je to třeba 90% v akcích. Jsem byl opravdu ohromený. Ten life cycle tam znamená, že až do opravdu hodně vysokého věku ty lidi mají třeba 90% v akcích a pak se to sníží lehce třeba ke 3/4 v akcích. Jo. Rozhodně ne to, co se děje tady, že v podstatě vyjmou akcie z celého toho penzijního investování. Tak pojďme si ten dnešní díl trošku shrnout. Já bych vlastně asi řekl, co nám z ní vyplývá. Je potřeba si uvědomit, že
přechodem do rentierské fáze nepřestáváte být investorem. Jste stále investorem, stále musíte investovat peníze, stále potřebujete vydělávat nad inflaci a jenom se mění ten princip toho, že už nevkládám, ale čerpám. Jako druhý bod bych řekl, že to, co jsme mohli vidět vlastně ve všech těch obrázcích, je podle mě to, že bez akcí to prostě nepůjde. Pokud teda nemáte ten majetek opravdu výrazně větší, než reálně potřebujete pro čerpání a nechcete prostě postupovat žádnou volatilitu, tak prostě ty akcie v tom portfoliu budete muset dlouhodobě mít a oni nejsou trestem, nejsou něčím, co tam Ježíš nedej bože musí být, oni jsou přesně tím, co je tím vaším tažným koněm, který to portfolio žene dopředu. Zároveň jsme taky ale mohli zjistit, že bez těch dostatečných úspor to taky nepůjde. Pokud chcete vodníka čerpat, pokud chcete něco zhodnocovat, musíte mít co. Takže ta vaše předchozí fáze života, ta akumulační, je důležitá. A jenom je prostě potřeba hledat nějakou rozumnou mez mezi tím, kolik dávám do budoucnosti a kolik do té přítomnosti. No a poslední bod, co mi z toho vyplývá, je, abyste stejně jako věnujete pozornost té tvorbě portfolia, tak abyste stejně tak věnovali pozornost plánování toho, jak budete to portfolio čerpat zpátky a jak ho budete vybírat. Skvěle. Jirko, já myslím, že jsme to prošli, dalo by se o tom mluvit ještě hodně dlouho, ale ty základní rysy jsme takhle uzavřeli a pojďme se tedy přesunout k poslednímu dílu, který bude o tom, jaká je vlastně role peněz v životě člověka žijící tady v Evropě na západě. Super, těším se. Jdeme na něj. Díky.